Zdravím vás u dalšího videa Hopsej.cz. Dneska si ukážeme, jak vyměnit gumové pružiny na klokaních botách Kangoo Jumps. Pojďme se na to podívat. V praxi byste měli měnit pružiny, jakmile cítíte, že ty boty prošlapujete až na zem. Jo? V tom případě je ten plastový šel nebo mušle už nadměrně namáhaná a hrozí, že by vám praskla. Výrobce uvádí, že byste to měli dělat přibližně po nějakých 60 až 80 naskákaných hodinách, ale každý jsme jiný. Někdo je opravdu energický, jiná slečna, která má 50 kg, tak tomu samozřejmě nedá až tolik zabrat. Takže prostě řiďte se podle toho, jak cítíte, že vás ty boty odrážejí. Jakmile cítím, že už mě to odráží málo, je na čase pružinu vyměnit. Shodou náhod tady jednu mám, moje barva ideální. Výměna pružin je hodně jednoduchá, vůbec se toho nebojte. Botu si takhle položím na zem a teď se do toho zapřu celou váhou, abych promáčknul tu mušli. Když se podíváte zblízka, tak prostě do toho zatlačím a teď už jenom pohybem do strany vyndám mušli. Takhle vypadá. Zbyla nám tady teda pružina, která i vidíme, že už je jako opravdu volnější. Jo? Takže teď udělám to samé s tou zbylou mušlí a pružinu vytáhnu. Tak. Jinak tady můžete vidět, že se tady drží nějaký bordýlek, je tady vlastně i ta obroušená pružina, takže pokud vám boty vržou, můžete to tady zkusit profouknout, vyčistit, třeba to pomůže. Tak, nasadíme novou pružinu. Schválně můžeme zkusit i porovnat. Jo, tady vidíte, pojďte se podívat schválně, o kolik je ta nová pružina kratší. Jo, vidíte ten rozdíl, tady to mám zarovnaný. Je to opravdu už o dost. Jo. Tak, dáme sem krásnou růžovou. Jo, důležitá věc, na kterou jsem zapomněl. Tady máme značku. Vidíte ten trojuhelníček? Na pružině je taky trojuhelníček, z druhé strany je kolečko. Takže myslete na to, že trojuhelníček jde na trojuhelníček, kolečko na kolečko. Na konci zase máme kolečko. Teď to natáhneme. Cvakne to. Tak, trojuhelníček. Zamáčkneme. Zacvaklo a můžeme jít skákat. Pojďme se ještě podívat schválně na srovnání, jak teď vypadá tahle bota s novou pružinou a jak vypadá bota se starou pružinou. Tak nevím, jestli je to na první pohled vidět, ale když si změříme vlastně výšku toho zdvihu u starší pružiny a porovnáme to s tou novou pružinou, tak vidíte, že tady máme o nějaký centiák a půl vyšší zdvih. Jo? Jak ta pružina je kratší, tak nám to hezky takhle stáhne a i proto ta nová pružina, tady vidíte, že je to úplně volný, ta nová pružina vám bude líp skákat. Když už je tady máme, tak ještě připomenu, že je dobrý jednou za čas zkontrolovat dotažení těchhletěch imbusových šroubů, aby vám tam náhodou ta mušle nelítala, abyste tam neměli nějakou vůli. Stará oranžová pružina pruží výrazně méně než nová růžová. A jak jste viděli, výměna nebyla žádný problém, žádná složitá operace. Takže to určitě neodkládejte, nebojte se toho, jakmile cítíte, že už vás boty dostatečně neodrážejí, vyměňte pružiny, protože to nestojí za to riziko, že byste kupovali prasklý plastový šel. To je ode mě všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte like, určitě nás odebírejte. Budu se těšit u dalšího Hopsej videa a zatím si užijte den, ať to skáče. Woo!